Počkej, v tílu, buď v tílu. Počkat. Takže... Takže čau, jmenuji Vláďa, vás tady vítám u další giga videa. Jelikož, mám takového kamaráda, kterou jste určitě viděli v naší ochutnávce a jmenuje se Miken. Miken je trochu nervák, hodně velký nervák, giga, ultra, mega giga nervák. A napadlo mě, že mu zavolám s tím, že vodopáda aka tady tohle, srazilo auto. Počkejte, než začnete dávat dislike, tak řeknu tak, že ho jako srazilo a pak řeknu, ať to hodí na sebe, že ho zabil on. Aby jsem z toho vyšel nejlíp já, samozřejmě. Samozřejmě, jak ho znám, bude hrozně rageovat. A nebo mi řekne, že to je prank call a pojebe mě. Jo. Takže jsem se rozhodl, že mu s tímhle zavolám a jdeme na to. Jo, vím, ty kočičko. Jo, vím, jdeme na to. Takže jdeme na to, nekři. No, čau, Vladěm. Čau, kámo, prostě se něco stalo, je to úplně v píči. Kámo, já nemůžu o tom mluvit. Pičo, ale Peťa na nějaké akci, vole, já nevím, co mám dělat, kurva. Prostě, pičo, jsem se... Řekni mi, co se stalo, kokot. Kamo, utíkám, pičo, jdu ze psem, auto, utrhl se mi z vodítka, kamo, zjebolo ho auto, kokot. Dělej si, pičo, vole, vodopada. Vodopada, kamo, waterfall. A pičo, a je v klidu, vole, nebo co je, vole? Pič, nevím, kamo, prostě byl tam v piči a hodil jsem ho k veterináři na stůl, vole, je to... Pičo, měl by být v pohodě, jako snažím se držet v klidu, jako vím, že to bude dobré, ale pičo, najabalo to do něho, pičo, jak Power Rangers, nebo něco takého. Takže pičo, dělej si, ale jel to rychle do piči, nebo volte ho pomalu, vole? No tak já nevím, kamo, nevím, prostě jelo to fakt turbo, kámo. Dělej si, pičo, kamo, ne, do piči. A ty jsi kunda, vole, jak jim mohlo do piči, ty jenom pojel to, vole? Nevím, prostě, kamo, odjebal se, úplně se odjebal, prostě já nevím, co mám dělat, kamo. Jak to mám říct těm lidem? Ne, veterině, kamo, sedím na veterině. Neřvi na mě, Mikene. Sedím na veterině tady. Ne, kámo, do piči, to se nemohlo stát, vole, já si piču, ty hlavy, ty už se tak mohlo nevčet tohle. Neřvi na mě, ty kriple, skurvenej. Piču, kámo. Kamo, tak já koupím nového, když tak. Když koupím nového, tak... Ne, kamo, já koupím, víš co? Já koupím nového, ať se nikdo nic nedozví. A koupím nového, oka? A pičo, vole, musím mu vědět, vole, tak se nenecháš do piči, ty vole, ty tvoj, kámo, že to je fakt do piči. Ne, nechám, ale půjdu koupit rychle nového, kdyby náhodou. Pičo, vůbec, kámo, když už se tam v kripe, když tě potřebuje nejvíc do piči, vole. Kamo, řekni, že nás máš rád, řekni, že nás máš rád, Mikene. Kamo, pičo, odnesl jsem ho v rukách, rychle jsem tam běžel, kamo, prostě vříti. Ty vole, pičo, kamo. A zavolal jsem psi sanitku jsem pak ještě musel volat. Kamo, nevím, ale úplně to do něho najebalo, kamo, multipla, do něho pičo najela. To piči, kamo, to ne, ty vole, kamo, já věřím, že bude sklidu, ty vole. Ale jako koukal se mi do očí, koukal, tak kamo, když půjdu rychle koupit nového, tak se nic nestane, ne? Nebo... Pičo, kamo! To by jeblo, pičo. A ten pes, vole, dýchá, vole, nebo něco, vole, do piči. Víš co, kamo, musí... Já nemůžu říct, že se to stalo mi. Pojď to na sebe hodit, řekni, že jsi to udělal ty, prosím. Já chci pičo, vole, když jí budu nenávidět, vole. Ne, prostě dívej, já teď napíšu na fanpage, že jsi to byl ty, oka? Bude to tak v pohodě. Ne, udělej to pro mě. Jsme kámoši, tak prostě uděláš to pro mě, že řekneš OK, zabil jsem vodopáda, kamo, co je na tom? Ale já jsem v piči, kámo. Ne, ale uděláš, udělej. Kamo, negativní reklama, taky reklama. Prostě ale on bude v pohodě, uklidni se. Kamo, řekni, tak řekni prosím, že to byl ty, řekni, že do něho najebal autem ty a nebudem to vůbec řešit. Kamo, tomu si říkáš kamarád, ty jsi kus hovna, tak prostě řek... Já si piču ze mě, kamo. Ty si nedokážeš do piču užet psa, může to jít, já si koko... Piči, nevíš, že říkám, že ne, vole. Kamo, jo. Nemusíš to máči do piči teďka. Hele, víš co, jak já to za chvilku zavěsím, tak to napíšu ten status, OK? Ale piču, kamo, nenapíšeš jít do piči, vole. Kamo, nevyjížděj po mně.
Takže mě si dneska srazil psa a ještě takhle po mně budeš vyjíždět, jo? Tak to přijmí, že jsi mi ho srazil. Všechno píči jsem 300 km, to by, jak jsem mohl někoho srazit do kundy, ty vole. Kamo, ty jsi mrcha, ty jsi mi zabil psa. Kamo, to nemíte věděl, otočíš, píču. Ani píču, kamo, jestli to teďka začal nahrávat ten hovor, ty jsi fakt smrt, ty vole. Uklidni se, kamo, tak prostě to přijmi, prostě ty jsi mi srazil psa, ty zru do skurvená. Kamo, omluv se mi, že jsi mi zničil psa. Omluv se mi, že jsi zabil vodopad, kamo. Já se ti neudělám, nebudu to, já se ti neudělám, ty kokon. Když to musíš dělat na hlavu. Dobré, kamo, tak... Dobré, tak já napíšu, že to byla nehoda, že to byla nehoda z tvojí strany, OK? Žádná nehoda, do píči. Kamo, já jsem něco, když já pošle, že lidi budou nenávidět, potom do píči, že oni do toho psa milujou do píči. Kamo, waterfall, kamo. Kamo, waterfall. Kamo, prosím, pojďme se, pomodlíme se na něho, prosím. Pičo, modlím se, kamo, přestaň se modlit do píči. Kamo, jaká je modlitba? Počkej, já to zkusím. Pičo, on bude v klidu, vole, přistávám, kamo. Kamo, takže třeba mám říct, Ježíši na kříži, prosím, ať je vodopad v pořádku za to, že ho Miken zabil. Amen. Kamo, hodím to na tebe. Tak víš co, jdu píč, kamo. Ne, pro Miken, tak počkej, tak pojďme to vyřešit. Kamo, mě to mrzí, že prostě jsi ho tam hodil. Jak se mi tam jsi, koko? Promiň, kamo. Dobré, kamo, promiň. Dobré, tak já nevím, co myslíš, že ho vylečí? Teď, kamo, zařvi amen, prosím, zařvi amen, já potřebuji... Počkej, vole, akorát mají méně životu, vole. Zařvi amen. Pičo, amen, amen, vole. Vole, bude skvělý, kamo, musíš vědět, vole, že se vždycky říká, vole, že když běží voda, to se ale, kamo. Já vím, amen, pojď oba dva naraz, amen, vodopad. Pičo, amen, vole, zavolu pane, kamo, vole, on se mnou souží, kamo, ty vole. Kamo, já už nebůžu jej, promiň, kamo, promiň, on je v pohodě, on je v klidu, buď v chillu. On je dobrý, ale to je jenom prank call. Kamo, buď v klidu, nikoho si nezabil. Ty mě první distancuješ, potom mě vynervuješ do píči, vole, že to můžu dát, že na to můžu dát. A potom je, že jenom donutí ti do dva amen do píče, když jsem tady v Americe v kontrolu Volčerdov, tam do píči, vole, fanář. Kamo, promiň, ale promiň. Já ti dám nějaké skiny na CSku. Co za kamo lidi do píči, ty vole, kvíj nervy, ty vole. Já jsem dneska ty pičo, víš čo, vole? Já jsem dneska, vole, nespal pičo celý den, ty vole. Protože jsi hrála CSko, vole. Já jsem v píči, vole, srdce mám v kundě a ty mi děláš tady tohle, pičo. Mám k sobě tě energii, jak je vole, co když se něco stalo, vole, jsi kunda, ty vole. Kamo, promiň. Kamo, ty mě tvoje tři energetiaky, co by se stalo? Dobré, kamo, hej, fakt promiň, ale já už jdu, tak kamo, vodopad je v klidu a sorry, jo, ještě. Čau. Čau, čau, zabiju, čau. Takže doufám, že se vám toto video líbilo, se vám líbilo, neváhejte dát like, odběr a tak dále. Jelikož Miken je hrozně asi triggerte, tak mu budu muset zase znova zavolat. Jelikož vodopad tady jsou důležitou pod židlí a takhle. To je asi všechno, vůbec jsem chtěl říct. Jo, jinak Mikenu stream, YouTube a Facebooková stránka je v popisku, takže mu tam napište něco pěkného, napište mu edit vodopad. A sleduj to, je to dobrý a za to, co dneska předvedl, tak by se to měl zasloužit. Víte co, už se bojím trochu karmit, tak vždycky každý mu dám něco na oplátku nebo tak. Takže zatím čau, negři! My new.
Superman.